třeba co jste počítali, ale to se dali, jste bylo vyhlašování nějak zasahovali do jiného přednesu, abyste ho nekomentovali, možná to, což vám dopředu děkuji. Takže jsem se dostat jména republiky, obžadovaný Luboš Patera, narazený 10.4.1963 v Kladně, by ten Vileš Dukelská 33 okres Kladnoc, do paragrafu 226 písmeno B trestního řádu, prošli obžaloby státního zastupitelství v Teplicích, která mu vám na závěru, že 26.8.2004 kolem 10 lidem zpustila na policii náhradního odboje, před budovou krajského soudu, kde pořádal městskou konferenci, před přítomnými novináři hrubě urážel a pomluval okresní soud Ústí nad Labem, soudce a advokátku Jindy Martu Čiákovou, která rozporu ze skutečností obdobil ze zločinného zpolčení, podplácení neplnění svých povinností, současně pak písemné prohlášení, které rozdalo přítomným novinářům a svým jednáním začalo měl podhodl vážnost a důvěryhodnost okresního soudu v Ústí nad Labem a jeho soudců, a to Ludr Alenové Studničné, magistr Ladislavě Hejdukové, doktorky Ladislavě Chlápkové, magistr Ondřeje Peřicha, Ludr Hanu Vondráčkové a advokátky Ludr Marce Čihákové, a to tvrzení, že jednání Ludr Čihákové, která zastupuje soudní věcech na manželku, zdůvod podezření, že ovlivňuje a korumpuje příslušné státní struktury, Judek Alejnová Studničná pak pokračuje v porušování mezinárodního paktu občanských a politických práv. Od soudkyní Judek Hanu Vondráčkové, že neplní své povinnosti od Judek Ladislavy Hejdukové, že společně s Judek Čihákovou účelové věci umlží a že se mu pokusil ocit odsudní majetek, pomohli do Peřichovi, že poté, co převzal od Judek Ladislavy Chlápkové trestní věc a trestní stíhání zastavil ze skupiny v důvodní, že trestná činnost jeho manželky není společenské nebezpečná a tím došlo na věci k otevřeném podvodu. Přičemž doktorku Hejdukovou, doktorku Chlápkovou a ministra Peřicha označuje jako osoby, které umožňují na manželce roce patrovat páchat trestní činnost maření výkonu úředního rozhodnutí, tedy že se dopustil trestní činu útoku na státní orgán podle paragrafu 154 odstavec 2 trestního zákona a pomluvy podle paragrafu 206 odstavec 1 odstavec 2 trestního zákona, neboť tento popřený skutek není trestním činem. Bohužel můj předřečníci mají tu výhodu, že tady každý pojede za svou variantu a samozřejmě se své závěrečné řeči náležte připravit se dál, ale já bych teď improvizoval odvodní celou sudku, kdy samozřejmě nějaký čas dopředu jsem se o té věci něco myslel, ale zvlášť, když člověk je ještě u toho kamerová, tak to není nic jednoduchého. Já tady, aniž bych se chtěl za ně skrývat, především tomu odkazovat na písemné vyhotovení odvodní, a teď řeknu asi to, že tady dokazování jsme provedli dosahu, který byl nezbytný pro zjištění skutkového stavu věci, judikáty, mluvené články a podobně. Si myslím, že skutkové stavu nic nesvědčí, ani výroky jiných, které představit tomu bylo tím státní moci, jak jsme se tady zbavili. Takže si myslím, že jste nebyl nějak poškozen tím, že jsem tady nepřečetl všechno na paní ekonomických silách a soustředil na meritum věci. Pochopitelně jsme tady vážili mezi svobodou slova a právem na ochranosti soudních osob, která tam byla jedna advokátka, ale můžeme jít do systému se také počítat. Já chci nejdřív tak nějak dokumentovat trošku svůj kontext. V té věci justice v 90. letech se v Čechách samozřejmě nefungovala, tak by měla, ale dneska se tady potýkáme s nepříjemnostmi, které způsobila svobodou ochranosti, zejména státní správa soudů. Soudy nebyly personálně obsazeny, kauzy se táhly ještě víc než jinde bývá v Čechách zvykem. A samozřejmě, že vy jste určitým způsobem tím byl poznamenán, takže soud má, soudy mají také dost máslo na hlavě. Ta vaše kauza je samozřejmě známá, jako všechno hlediska je samozřejmě pochopitelná a je z toho vyplývá nějaká tolerance, kterou člověk musí projevovat při vašich reakcích na tuto situaci, ale to samozřejmě není právě důvodní. Já jsem chtěl říct, že teda některá procesní pochybení například tady byla v těch věcech, které se vás týkaly, říkáme, vyučení usnesení nebo vyučení soudce a podobně, ale zase já nejsem odvolací senát nebo nějaká odvolací instance pro ty věci, které jsou okresné krajské soudy odehrávaly, takže mě nepřisluší, abych ten trestný čin hodnotil v kontextu případných pochybení soudů a kontaktu a podobně. Je tam, že doktorka Čihákova je spolována s tou mafí okolo doktora Berky nebo magistra, teď nevím, každopádně, tak to aspoň bylo tedy médií traktováno, tak je to běžně označováno, byť nám vysvětlila, že je spolu vlastně v nějaké nervanosti pouze a podobně, ale já tedy bych chtěl říct, že samozřejmě útok na státní orgán, ten trestný čin to není, protože byste nenapadal. Soud jako takový, ať už okresní nebo krajský soud, takže i sám pan státní zástupce samozřejmě toto uznal a už jsme řešili pak jenom trestný čin pomluvy. Když se do mě změní teda ta obžaloba, budu krok za krokem, tak pak nejprve tady je tady
popsána nějaká trestná činnost, které se mohou dopouštět na tiskové konferenci. Ohledně toho, že se to obávají, že ti nepotvrdili, že jste popřeli, že by se tam dopustili nějaké verbální trestné činnosti. A proto jsme ani nechtěli, proto jsem nechtěl vlastně jednou to celé, takže by to byla dotyčný důkaz. Sám pan Taň na to se pak řekl, že vše tkví v tom vašem trestním oznámení. Já si myslím, že veškeré ty údaje nebo spíš poznatky, které tam předkládáte, tak jsou uvedeny slovy jako zbuzuje podezření, mohou být a podobně, jsou to všechno kondicionály, není tam lidé tvrzení na tvrdo, že ten se zločině spolučil a podobně. Pokud uvádíte, že vaše kauzy provází různé podvody a nezákonnosti, tak se zjistí, že k nikomu to nestavujete tady adresně. Se týče nezákonnosti, myslím si, že právě občana bylo značil rozhodnutí soudu na zákona. Máme i stížnost pro porušení zákona, což ochranný prostředek zde svým právním úřadem, takže to také není špatného. Sám státní zástupce hovořil o tom, že trestní čin pomluvy by snad ani neměl být trestní zákon, nebo snad, že kdysi bylo vždycky umí svobody. Pan Bokýva mělo být uvažován o tom, že byl z trestného zákona vypuštěn. Zůstal tam, jestli povolení podle něj postupovat, jestli to je za trestný čin požadovat, ale považovat, ale i to, že se o něm takto smýšlo v parlamentních kurzích, tak si myslím, že tu materiální stránku případných pomluv takto velmi snižuje. Myslím si, že by to mělo být řešeno nějakou cestou svých občanskou právní zaujímavé osobnosti a podobně. A zvlášť, když se to týká nějakým způsobem státního orgánu. Tady je ta věc citlivá v tom, že pak, když tady pomluvá, tak si myslím, že by měla hlavně sloužit ochraně občanů jako takových, ale ne občanů, pokud vykonává nějakou funkci státního orgánu a podobně. Tak jak jsem říkal, Severní Česká republika nebyla v dobré situaci, nebyla ani Česká republika jako taková. A je asi dobře, je dobře v každém případě, že může být podrobná svobodné kritice, až se to občan mohl vyjadřovat. Byť to někdy s tím dotyčným nemusí být příjemné, což asi nebylo těmto soudcům a já také netvrdím, že si to vysloužili právem a že všichni se za to mohou sami a že se něčeho špatného dopustili. Nicméně jsou to prostě soudci, je to advokátka, která patří do systému spice. Jsou to lidé, kteří požívají určitých požitků nadstandardních a tak dále, požívají ochrany. A myslím si, že je veřejným zájmem, byly podrobeny někdy i třeba nepříjemné kritice, někdy i milné kritice, ale prostě ta svoboda slova podle mě váží víc, než co je proti postaveno v tomto řízení. Takže já si myslím, že ty soudci to musí vydržet, že prostě i ta advokátka to musí vydržet, že to není trestný čin, že to není trestný čin ani po formální stránce, protože to trestní oznámení není formulováno tak, jak požaduje to příslušné ustanovení. To znamená, že já nejsem toho názoru, že se tam sdělují údaje, které jsou způsobem začnou měnou ohrozit vážnost spolupčanů, znamená poškodit zaměstnání nebo způsobit jinou vážnou újmu. Já si myslím, že zvlášť trestní soudci se s takovými reakcemi na své rozhodování setkávají často a je to hodně jich udělat. Ještě jsem to určitě chtěl říct spoustu věcí, ale říkám to odůvodnění poměrně takové obsáhlé a se k tomu dá spousta věcí, takže možná, že už skončím. Skončím, je to všechno. Thank you.
Thank you.